To nejde mi snout, or is it? Ahoj. To jsem asi posral. Jejda. Jejda, manku. Dobrý, pojď, pojď, to je statistika, to je kill. Ty jsi to myslil? Jak jsi to myslil? Co je, tady bože? Co je, to nešlo myslel? Kamo, lucky, hrajem na Bahrajnu. Action za tu výmluvu mu to beru, vole, lagy hrajem na Bahrajnu. Já bych chtěl zkusit ten build jenom přes ty envelky. Akorát nevím přesně, jak se to jmenovalo už ta runa. A ono to funguje tak, že ty nekupuješ itemy, stavíš jenom envelky, potom bys měl dostat po 10 envelkách plus minus nějaký augment, že ti to buffne ty envelky asi o 100%. A jsi raid boss. Ok, ok. A proč Ornn? Protože Ornn má levnější envelky a Pyke generuje peníze. Aha. Takže jak kdyby hrajeme full economy dvojku v uvozovkách a snažíme se prostě... Ani s tím twisted, fajn. Akorát nevím, jestli potřebujeme prodávat ten prismatic item nebo ne. Jako oni to, já co jsem koukal, tak akorát nevím, jestli to musíš hrát s... Jakože jestli můžeš stavit počáteční itemy nebo ne. Já vezmu tohle. Nebudu brát item a uvidíme, no. Paráda. Tak taky ne. To určitě bylo, děkuju moc za 20 gifted. Ale já tady rád budu streamovat, když nemusíš mě uplácet, víš, to doufám. Jumrtvej. Můžeš revive? Kde tam byla? To nevadí. Za chvilku to bude aj, já už to mám. Zdrám. Pokuju, jdu se healat. Jsem pryč. Okej, okay, počkej, utečeš? Asi ne, ho zovím, nebo? Oh no. A teď tenhle. Teď tenhle trouba. Stat check, go, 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 propíchni ho. Ne, nice. Dobrý. Převádí se mi HP v něco, nevíš? No, nevím. HP se mi převádí v damage, ne, myslím za Pyka. Jo, HP se mi převádí do AD. To máš v pasivce, ty nemůžeš stavit HP, že jo? Oj, oj. But why? Why would you do that? Why would you do any of that? Aha! Yeah! Yeah! Oh no! Pomáč! Zram! Yeah! Dobr, to je. Kytička dole, nahoře taky. Můžeš revaj. Au, co tady? Ne! Oh, jo. Nice! Aspoň jeden kill. Můžu mít ten prismatic item, nebo ne? Na ty envelky, já to vyzkouším. Jak tohle to funguje? Změníš si atributy v amuletu vyzdvižení. Kdykoliv tak učiníš, atributy se zvýší. Dvakrát za kolo, třikrát s vrcholným vynálezcem. Jak se to používá? Z toho vezmu CDR. Mám to použít teď nebo během hry? Ve hře myslím, že se to používá. Jo, mi to zrušil. Jo, já to tak vykástil, VTF. Tady, týpeček. Au. Bum. Oh.
Nahoře kytička, beru. OK, když skočí, tak je odpálím. Nice. Good job. Škoda, toho druhého jsem ještě mohl sfarmit účkem taky. Prázdnost magie, to nechci. Útočné poškození, to si asi můžu nechat. Nebo já to vytočím, všechno vytočíme. HP a mana. Léčení útoky, ježiš, to je mi k ničemu. AD. AD. Mám jich 6. Já 7. Jak to, že 7? Je, yeah, já jsem uklik. Čeká, já se dohýluju. Mám jí to CC. Nemá ultinu. Nice. Kytíčka. Mě to flashnul hajzel. Se dohýluju. To jsem hodně mít. No to jsem nechtěl! My bad, my bad. Auajs. To je kolem 18-20 staků, pak hledáš perfektní item. Sakra, teď si nabejtěl, hajzle. A jo. Můžu vzít laserový oči, anebo Courage of the Colossus možná spíš, ne? Na stun vždycky. Já to vemu a uvidím. Našel jsem crit chance teďka na tom amuletu. Magic pen, které je mi docela k ničemu teda. Okay, Yasuo. Jsem na angel. Se dohýluju. Tak se nedu. Se nepohnu. Vzal jsem až moc RNG. 32 AD možná beru už tady. Oh nice, konečně. Aspoň jeden. A když koupím tu desátou, tak už to je, nebo až po desátý? Myslím si, že až po desátý můžeš. To vytočím. AD HP, léčení útoky. Javelbear, Pantheon. My to budeme muset hrát asi nějak čas, na čas spíš. Ty toho moc nevydržíš. Ještě jak nemáš ani dobrý tank item. OK. Na 10 dnešně asi, co? Máš Courage of the Colossus, když trefíš tun, tak to ještě můžeš zahrát. Neber tu ten portál hlavně. Fak, já jsem měl utíkat, já jsem tam neměl s tebou hrát. Já jsem měl prostě zdrhat pryč. My máme ani to, Andy proti němu. A on hraje. Jo, to je v pohodě, to bychom vyhráli s tím, my jsme to jenom misplaynuli, že jo. Bylo jako jenom misplaynutý, nic jinýho. Mám ten item teda prodat, nebo to hledat s tím prismatickým? Já to prodám, ten prismatický.
Ne, to nenašel. Jo, já to našel. Aha. Takže ten prismatek je... Já to vzal, já to našel. Podlinku. Ty jsi to našel, nebo ne? Na, já jsem měl furt ten... To zase zruším. Decháš ještě? Jo. Nice. Trochu movement speedu nahodíme. To směl čekat, až budou dva, vole. To si doplním, pozor, budou dva zase. Kytka dole. Moje CC. Nice, minus. Já máš cooldown? Nice, mě to interrupnul. Au, au, au. Cinkačka! Nice! Když to mám prodat teda. A najdu to. Já jsem to prodal a vytočil jsem to hnedka. Já beru Thread Needle. Šli? Thread Needle mi tam scaluje taky. Já mám 133 lethality. A? Jo, už to mám taky. Hned to máš? Jo, jo. A beru další. CDR? Já mám 186 CDR, kámo. Máme problém s movement speedem, vezmu jednu movement speedovou a hned mám 400. Tyhle, to se dá docela, to není úplně špatný, hele. Zkusíme to znova a zkusíme nakoupit itemy a potom je prodat. OK. Jako rašnou 10 kovadlinek, jenom začneme botama, normálním itemem, vezmeme ten prismatický a pak to prodáme. Teďka raid boss, jo? Jo, já si to stíhnu. Říká, já si doplním. Snaž se rozdejchat. Zdrám. Zdrám. Aha. Jsem musel zkusit nějak čarovat. Vypadli jsme? Asi jo, co? Jo. Nešťastný. Je to má mapa pro nás a neměli jsme damage, no. Ty s ním koukám i špatný docela augmentace. No a když neměl jsi úplně. Já jsem měl hodně dobrý augmentace teda. A teď už docela vím, jak to zahrát, jako. Přemýšlím, jestli teda Pike je nejlepší na generování těch peněz, ale Pike je taky poměrně flexibilní na ty... Jakože chtěl bys čempa, to možná TF bude lepší. TF generuje peníze taky a je dobrý na AP, na AD, na všechno, že jo? Ale Pike je zase dobrý na tady tohleto hraní, na tady to hraní kolem těch objektivů. Pojďme to zkusit ještě jednou, teď už víme, jak to zhruba udělat.